dnešním videu budu každou sekundu v Robloxu tlustší. Zahráme si totiž tuhle tu minihru a zajímá mě, jak dopadneme. Tak už tam hraje jako songa, slyšíte ji? Let's go, paráda! A každopádně sledujte, jak jsem tlustší a tlustší každou sekundu. Podívejte se, vidíte, jak rostu? Doslova každou sekundu jsem tlustší a tlustší. Tap the food, ok, mám zmáčknout na jídlo. A když klikám na jídlo, tak mi to přidává ještě k tomu. Takže ne za každou sekundu, ale dokonce když takhle budu klikat, tak mi to ještě bude přidávat. Ok, to je parádička. Tady máme nějaký dům s další koblihou. Zase můžeme klikat, zase nám to přidává 0,1. Kámo, pojďte se tohle týpka, jak je tlustej, WTF? Co to je, kámo? Hej, já chci být taky takhle tlustej. Doufám, že v dnešním videu budeme ještě tlustší jak tenhle týpek. Každopádně, aby jsme se dostali trošku dál semka, tak musíme počkat 500 vteřin, nebo ten čas musíme mít 500 a počkej, co to tady je? Co je tohleto? Počkej, co? Počkej, to mi nechcete říct, že tady je nějaký totálně obrovský týpek. Kámo, ten týpek tady už je 320 000 vteřin. Cože, já ho ani nevidím. Kámo, on je fakt tak velký, no to si děláš srandu. On je tak velký, že ho ani nemůžu vidět, kámo. Můj cíl je být taky tak velký. Každopádně si můžeme koupit čas, ok, 100 časů si můžeme koupit za kolik, za 25 robuxů. Už jsem tady 140 sekund a podívejte se, jak jsem tlustý, už jsem o dost tlustší, než jsem byl na začátku. Hele, no nic, nám nezbývá nic jiného, než počkat 500 vteřin a dostat se tady do toho nového světa. A doufám, že tam, když budeme klikat na ty koblihy, tak nám to bude dávat víc než 0,1. Teď je tady nějaký event, že dostávám o 1,5 víc toho, jak jsem tlustej, takže teďko musím rychle klikat, protože podívejte se, jak rostu, hoši, teďko rostu fakt jako sakra rychle. Kámo, už ten event končí, pojď do ještě klikej. Nice, let's go, máme 270, musím říct, že tenhle event mi fakt hodně pomohl. Já se těším, až budu mít 500 vteřin. Kámo, ale hej, už jsem fakt dost tlustej už teď. Let's go, už za chvíli dáme 500 vteřin, už nám chybí jenom fakt kousíček, kámo. Let's go, už to budeme mít, parádička, už máme 500 vteřin, můžu teď přes tohle projít. Yes, jsme tady a podívejte se, jak vypadáme, kámo. Máme 500 vteřin a podívejte se, jaký jsme tlouštík prostě. Ok, a teď když kliknu na tohle, kolik nám to přidá? 0,3, parádička. To se teďkom bude klikat samo. Proč tady ten týpek takhle prostě stojí a co to má jako za skin, co to je, kámo? Čau. Jo, ale je tlustší jak já. A proč tady tak stojí? Ale oba jsme úplně tlustý, kámo. Co to je prostě, WTF? Co to hraju za minihru zase? Hele, náš cíl je teď dosáhnout 2500 vteřin, takže já budu klikat, aby jsme to měli rychlejší. Hele, fakt mě štve, jak pomalu rostu, jo. Takže já jsem se rozhodl, že si dobiju robuxy, hoši, pro vás to udělám, takže dejte like na tohle video. Čím víc lajku tady bude, tím víc robuxů budu utrácet ve videích. No a já si koupím Fat Multiplier, to znamená, že budu rychleji tlousnout. Dvakrát rychleji tlousnout budu, tak koupíme to. A teď každou vteřinu budu dostávat plus 3 dokonce. Parádička. A když kliknu, tak klikám furt stejně, jo. Aha, nevadí. Ale já se tady rovnou koupím 1000 vteřin, jo, nebo nevím. Jo, je to 1000 vteřin za 100 robuxů, koupíme si to, ať se rychleji dostaneme tam. Máme to, paráda. Kámo, pé voranda jsme se zvětšili a dokonce i skáčem, vejš mi přijde. Takže teďko nám už chybí jenom 500. No, to máme za chvíli. Tak jo, hoši, za chvíli už budeme mít 2500 vteřin, let's go. Nice, máme to, takže můžeme jít dál. A co tady máme? Teďko tady máme durty. OK, a podívejte se, jak jsem velký a jak skáču vysoko. Hej, fakt skáču, vejš mi přijde. Já nevím, mě to přijde strašně vtipný, prostě jak jsem tlustý. Mně se prostě, nevím, v Robloxu tlustý věci mi přijdou strašně vtipný. A hej, pozor, teďko musím klikat, protože zase tady máme ten event, kdy nám to přidává víc, tak klik. A tady tohle nám přidává dokonce 0,8. Jo, při těch eventech se vždycky snažím naklikat co nejvíc a pak jakoby trošku avkuju, jo, hele, nebudu kecat. No a teďkon potřebujeme našetřit 5000, ale já si myslím, že to zvládneme docela rychle. Už máme skoro 5000 vteřin, pojď do naklikáme to, posledních 10 vteřin a budeme moci jít do dalšího levelu. Let's go, máme to a hej, kámo, počkej, no to si děláš srandu. Tohle je ten týpek, co byl na začátku a byl větší jak my. No a teďkon, pojďte se, o jakou raketu jsem větší. Já než on. No ale kámo, vidím tady nohy nějakýho obra. Kámo, tak velký chce být taky. Ten týpek prostě má 335 tisíc vteřin tady. No a teď, když kliknu na ten dort, kolik mi to bude přidávat? Plus 0,7. Hele, parádička. Další level je za 7500 vteřin. Já si myslím, že nám to moc dlouho trvat nebude. Jo, parádička. Zrovna když jsem se blížil k 7500, tak máme zase boost. Tak já ho rychle doklikám, aby jsme dali těch 7500 a podívali se do nové lokace. Tak nice, máme 7500 a co mě nejvíc zajímá?
zajímá je, kolik budu dostávat za kliknutí. Pojďte se, jak jsem velký, hoši. Počkej, to nejsem zas tak velký, ne? WTF? Počkej, to až tak jsem velký. Když se teď podívám na ten začátek, tak prostě moje noha je velká jako ten dům. WTF? No, každopádně, kolik budeme dostávat za kliknutí sem? Ukaž klik 0,9 a bez boostu? Parádička, hele. Teďko nám nezbývá nic jiného, než naklikat 10 000. Jo, pomalu, ale jistě se blížíme k 10 000, tak já to tady naklikám. A 4, 3, 2... Jedna a sakra, teď mám vlastně 9 000, ne 10 000, já jsem se splet, ne, ach jo, já jsem pepega. Tak teďkon těch 10 000 už budu mít doopravdy a nice, máme 10 000 a jsme tady v nový lokaci, kámo, podívejte se, jak skáču už vysoko a jak jsem tlustej. Když se podíváme na ten start, tak oproti tomu domu na začátku jsem fakt jako obrovský a jsem obrovský tlustej. A teďkon kolik nám bude dávat kliknutí? 1,1, parádička, potřebujeme teďkon 2 500 vteřin, no doufám, že to nakliká. Máme rychle. Parádička, parádička, hele, budeme moci jít na další level, kde máme čokoládu. Tak já párkrát kliknu, let's go, a jsme na dalším levelu, kam jsem fakt jako už dost mega giga velký, upřímně, a kolik teďkom budu klikat? Víc jak 1,1, klikáme 1,3 a musíme naklikat 17 500, takže teďkon musíme naklikat k tomuhle číslu plus 5 000 a budeme tady mít sušenky a pak tam máme nějakou halloweenskou dýni za 22 500, no, nějaký čas to teda určitě ještě potrvá a mě nezbývá nic jiného, než klikat a dostat se na 17 500. Ty kráso, byl jsem na velký hoši a vkoval jsem tady a už máme 18 500 skóre a WTF, proč chodím po boku, já prostě nemůžu chodit normálně, rovně, já musím chodit po boku, co to je? Každopádně se nám odemknul tenhle nový level, který byl za 17 500, máme tady sušenky a když na ně kliknem, tak nám to přidá 1,5 a tady tohle vypadá jako poslední level, tak tam se chci dostat, kámo. Tak jo hoši, jdeme klikat a jdeme se dostat na ten poslední level, co tady máme. Víte, co je parádička? To, že nám momentálně zbývá už jenom 50 bodů, aby jsme mohli jít do toho nejlepšího levelu, co tady je. Let's go, máme to a můžeme jít sem a máme tady halloweenskou dýni. A kámo, hej, mě zajímá, proč prostě chodím takhle po boku, já chci chodit jak normální člověk, prostě rovně. No a kolik nám bude dávat tahle dýně, to mě fakt zajímá. Plus, nevidím, plus 1,7. Ale když budu teďkon klikat, tak furt rostu, takže můj cíl je být velký jako celý server. Každopádně se půjdu podívat na začátek, protože mě zajímá, jak moc velký budu třeba oproti tomu domu. Ty kráso, podívejte se, jak jsem velký oproti tomu domu, co je na začátku. Prostě moje hlava je velká jak 5 těch domů, kámo, WTF. No nic, hele, já jdu klikat a afkovat, aby jsem byl velký jak celý server. Celou noc jsem v téhle minihře afkoval, spadla mi ta hra, jo, takže nevím, jak moc velký jsem a zajímá mě to, jak velký budu. Cože? Počkej, hej, já nemůžu ani. Jo, můžu scrollovat. WTF, podívejte se na mě, hej, hoši. Tady by měl být ten malý domeček prostě a jak jsem velký oproti tomu domu, vidíte to? Prostě, kámo, doslova můj jeden zub je velký jak ten dům. Prostě jsem totální obr, jsem největší na celém serveru, mám 170 000 skóre a ukáž, jak vysoko skáču. O, oh, počkej, kde jsem? Kde to jsem? Kámo, ej, WTF, kam padám? Ček, tam je ta mapa a já jsem nějak umřel. Tak jo lidi, tohle jsem já, takhle velký a tlustej jsem, tohle je všechno pro tohle video, mějte se a čus, čau, krásný zbytek, ne?